A teď kam vole. Velká krysa mrtvá. Teď do toho Crouching Tiger Temple, jo? No. Tam mi došlo, že bych měl jít jenom kvůli tomu, jak jsou seřazený ty lokace za sebou. Abych si řekl, že jako tohle není final. To je jediná věc. Tam si odpočinul. Ty vole. OK. Tady to vypadá na divoko trochu. Jo, dobrý, dobrý, já to zase prozkoumávám. Meditaty! Ty vole. Co, už jsem prošel? Jsem pošel. Jo takhle, vidíš. No tak on je napřed, viď? Ten nerdil, děti šli vole, děti šli do ohrádky, dostali prášky na spaní. A bylo. Kámo, to je ta Kung Fu Panda kočička. Jenom taková. Soak your offerings, and don't breed more rats. If you dare to attack the beast practicing, I'll serve your dimwit son up for supper, myself. Ain't you that old loser? Where'd you come from, you bird-based mug? Who cares anyway? Jo, takhle. Okay. Oh,
Dobrý, tak jo, no. Pohodě. Ale to je fajný pokus, bych řekl na first try, ty vole. Protože jsem absolutně ani jednu abilitu neznal, ty vole. Zajímalo by mě, jestli ta krev je počítaná jako voda na bonus. A nebo ne, těžko říct. Posral. Já nevím, jestli on tam hodí takový ten průvod, když ho trefíš, anebo ne. Jestli to je jakoby defaultně, anebo je to tím, že ti dodžne útok. Nebo dodžne, jako blokne tím kamenem. Ale něco mi říká, že to vždycky hodil, že to hodil po tom bloku. Thank you.
Že to je vole hovno, ale už jsem byla. A hezký boj, hezký kombat, jako hezký, hezký boss fight. Jako nebudu říkat nic. Ne, 20 defend je dost, no, jako podle toho, jaký mám ty čísla teď aktuálně, to vidíme. To je jak jeden item piece. Jednoduše. Ale dost mě bolí jako už ta pazoura, no, ty vole. Toho ovarače. Není ještě v kondici. Bolí jako fakt dost, ty vole. Ale... To bych nebyl true gamer, ty vole. Kdybych to vzdal. Jau. Tohle je těžká velika, ty vole. Na doč.
Ne. Nebo zatím ho nemám. Což je to, co říkám, že je škoda, no, protože máš roll. Kdyby jsi měl sidestep, tak je to v pohodě. Jo, kdyby jsi měl sidestep, tak prostě bych řekl, že to bude v pohodě, ale tady ten roll ti jako hrozně bere flow toho kombatu. Tím, že nemáš perry a právě jako blok, ne, budíš jo, ale perry, tak ti to hrozně bere flow toho kombatu. Protože ty roluješ, jo, a tím vlastně si to jako všechno zmrdáš, vole. Jo. A tohle prostě furt nemůžu jako prostě pustit, abych si udržel kombo shit, chápeš? Prostě furt nemůžu, vole, to otevřít a nevím kurva za straně proč. Jo, nemůžu, vole, nemůžeš probudit, vole. Ale do píči, proč ne, vole. Pračku vylepšit. Jestli můžu vůbec zatím. Myslím, že jsem něco pozbíral. Jo, že kdyby tam byl sidestep, tak je to OK. Jo, a to jediné, co ti může udržet flow kombatu, tak máš loknutý za něčím. Nevím, co, jako, co musím udělat, aby se mi to otevřelo. Drunken grace, but keep it from the sober's face. Drink. Já Sačka, děkuji ti ženou knihníku, děkuji ti za linky na Discordu. Mě upozornil zároveň na to, že se vůbec něco vlastně děje, ty vole. Blbečka hloupýho pomalýho. A pak na to kouknu a celý, no. Takže děkuju moc, šefiku. Co tady tohle hrábě? OK. Ještě jako vše popřemýšlím, vydržte mi o tý holy posraný, protože je to prostě damage increase, no, ty vole. No, tak už o ně přemýšlím, dobře, no. Protože jakoby právě tím, že nemám ten talent, vole, tak nemám combo finisher. Protože ho přeruším do gem, že jo. No. Takže tím se to stává, tak trochu jako na píču. Thank you.
pičová volavela, kdyby tady všechno trvalo 3 hodiny tomu zbrdovi opičímu. Já, vole, se neotočím ani, vole, kamerou. Pablo Chile? Oh, to byl asi nějaký ten. Nějaký botoš. Ta kamera je průser, ty vole. Protože jsou ty ability některý udělaný vlastně, že ti úmyslně se zmizne targetu a ty prostě jakoby máš ho za zádama, no. To je prostě na hovno, že jo. Tam jako k tomu nejde moc nic dalšího dodat, vole. Ty už do píči. Tohle vyloženě je špatný. To, že prostě tam nemáš žádnou setinu jakoby toho nějakýho jako invincibility po tom, co schazuje se ti ta abilita. Tak je to prostě špatně, kámo.
Tam prostě, ty vlastně, ty seš jakoby ve stunu toho, že ti mizí ta abilita a nemůžeš nic dělat. Jo, a prostě bude lepší se na to vysrat a když to vidíš, tak ji jako cancelnout sám ve správný moment. A ne vole, že to tam jako dovalíš prostě do damage, protože ti to nevyjde, protože prostě tě vždycky v tím vole, potom tě vždycky vymrdá od 3/4 HP, vole. Protože ty tam stojíš jenom jak koště v tom. Jo, ale to je prostě jako intended. Takže proč ne? Běž do prdele, ty vole, fakt, tím letím, ty vole. Než to hodíš, vole, když se tam na ty pochcaný, skurvený tyči zatočíš, vole, na 300x, vole, tak dostaneš, vole, 1 000 000 damage, vole. Fuck off, vole, ty pičovino skurvená. Mám, ale to mi přišlo úplně useless, vole, ty tam prostě stojíš hodinu na tyči, ty vole, jak vole, největší vocas, vole. A tenhle, já chápu, že jakoby ty vykryješ ty útoky, které jsou na zemi, za cenu staminy, ale tenhle ten týpek, vole, lítá vzduchem, jakoby, čemu mi to na něm bude?
No, jako můžu tam dát, ale nemyslím si, že to bude mít jakýkoliv smysl, vole. Protože ten čurák je gigantický, ten nemá tít do země jenom, že? Ale, to nechtěl. Asi tak, vole. Nic zle, vole. Jde jaký silný ability. Běž do hajzlu. Nech mě napít, vole, teď. A ty vole, daleko od GG, daleko.
This body of yours is perfect for the art of rock solid. Ne, mně jako fakt přijde škoda toho, jak jsou nastaveny ty ability. Hrozně to musíš konzervovat. Myslím si, že kdyby jako byly spíš cooldowny bez many a ty si to mohl nějak regulovat. Jo, jako je právě třeba ten Red Tide, že ho můžeš hodit i bez many, že nemá prostě mana kost. Očividně, jo, tak prostě to mi přijde jako ideální. Jo. To mi přijde jako cajk. To mi přijde jako správně. Jo, že... To bych viděl jako mnohem lepší variantu, pravdě, jako, ale... Jako už fakt nutně bych potřeboval tohle, už mě to začíná srát, že vole, to nemám otevřený. To má být jako první talent, možná out of talent, jako. Je žádná tlama není, vole. Kromě tý, do který já můžu vlézt. Jestli je tohle tlama. Vadí. Nevadí, rád bych našel nějaký ten. Mně se líbí, vole, ale jak je to čurácky, zmrcky, úplně kriplovsky udělaný tak. Ty tam furt stojíš jak čurák, vole, a nemůžeš, vole, ani držnout. Tu jeho sráčovinu první, ten první útok, vole, kdy tě prostě vezme za půl HP. No prostě, to je, vole, to prostě... To bys, vole, se chtěl vyzvracet, ty vole. Takový moment. Pak jako regulérně vyzvracet na místě. Ty tam furt jako, vole, ohrabáváš tu skurvenou houbu, vyleze týpek, vypálí tí a ty ještě furt hrabeš po tý houbě, co má na hlavě, ty vole. Nevím, jestli ho chceš pohonit, vole. Dodžnout to nemůžeš, protože furt ho hladíš, ty ho hladíš, ty mu hladíš hlavičku. My god. Já nevím, kde má být cesta do píči, ty vole. Já nevím, kam mám jít, vole, reálně. Aby to pro mě mělo nějaký gain, ty vole. Ty hře fakt jako škodí skurveně, fakt tomu škodí jako absence mapy, to je možná to nejhorší. To far.
Jo, natrfil jsem ho. Můžeš tam vyskočit z kurvený opičáku, vole. Když už jako si tady musíš, vole, vysírat, vole, kulkonou remžete kvůle bohovně, tak tam aspoň skoč, prosím. Jako já teď vypadám, že mi to trošičku sere, jo, ale baví mě to, takže pohodě. Tak jako... Jenom jsem otrávenej jako trošičku fakt jako z toho prázdního chození. Ty jako nevíš reálně, pak musíš potenciálně backtrackovat, to mně přijde prostě jako... špatně rozplánované malička to, jo. Že prostě se někam vydáš, teď prostě OK, tak tady jako jsem teď asi být neměl, ani to nevím, protože tady je boss nebo ne, to nevíš. Jo, a pak prostě... Tam vyjdeš bez many, bez ničeho. Dozvíš se, že jsi tam očividně být neměl, no, a tak dále. Kámo, těch tady je zase jak vymrdáno, ty vole. Kusačů, ty vole. Mě už to sere, vole, jako, ale pak mě to fakt mrdá, ty vole. Tyhle ty range, ty pičo, vole. Všude budou, všude, už teď jsme odsouzení k tomu, že všude budou rangetka. Jak svině, vole, bude jich tam 50 tisíc, ty pičo, kurva. Teď už jsme k tomuhle prostě, vole, daný. A... aby se mohli být fajnově nasraný, vole. Já nevím, proč to vždycky, vole, každý musí napadnout. Já bych, vole, kdyby žál hodat hru, kde nemám žádný ranged útok. Tak z principu věci tam nedám prostě ranged nemáky, vole. Nedám, vole. Protože ti to je jenom frustrující část, to je jako... To je prostě jenom proto, aby to fakt jako jebalo, vole. Oh my god. Ne? Some bastard has got me trapped. Even the rocks on the ridge in that cave. There's a rock should you uncle. Mě se rovno. Ale jak říkám, to je prostě, ale každý máme, každý měl. In that cave, should you uncover the ring? In that cave. Rocks turning into coin. Ba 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 ba.
Jasnačka, děkuji ti. Měj se hezky, mistere. Ať se daří fanfárově. A se uvidíme. Kámo, můžeš jít třeba do píči? Tak se na to podívej, ty píčo. Kamera to absolutně nezvládá. Jako totál nemá ani vzdálený tušení vůbec, co se děje, ty vole. Jak se tam točí jenom, ty vole. Dobrý, tak tady to nejde. Zatím rangetkem, zase kurva, ne, dobrý, už jsem chtěl být natočený, že zase skurvené další rangetko, se kterým nemůžeš nic dělat, vole. Už jsem chtěl být trošičku jako Everlay. Jasný. Tak si to obejde, proč bychom tam mohli skočit znova zpátky? Proč? Tak bezdůvodný přece, vole. Můžeš běžet, ne? Jak kurák znova. A fucking god. Protože jdeš zabijet rangetko. Typický prostor. Hovno. No, takže fakt tady jsme šli jenom kvůli tomu. Dobrý, tak jo. OK. To už to potřebuješ, no, ho zabíjet teďkon. Kdy se mi fakt reálně jako otevře ta možnost toho... Pardon, já to ukážu. Protože to hrozně, ten kombat s tím hrozně ztrácí. Tohle, vole. Já jsem píčů zvolen, jo. To musím jako otevřít obě dvě. Nebo jak to je? To mi neříkej, vole. Že musím tohle jako jenom proto, abych to mohl mít. Nebo se pletu teď? Já jsem si myslel jako, že můžeš buď jednou nebo druhou cestou. Ale ono to tak vypadá, že ne, ty vole. To tady to taky není možné. Oh my god. Snake cannot awaken. Uvidíme, no. To, ty vole, tak co to má za smysl? Jo, to vene, to jsem viděl, jako, že říkám, že uvidíme, no. Co to má ale za smysl? Jako regulárně. To pak znamená, že jako to entry je ti na hovno, že prostě musíš mít všechno stejně. Víš, jakoby. Kde v tom jako nějaký jako pochopitelný jako význam.
Víš, protože to já pak nechápu, proč máš ten talentový strom, ve kterém máš volby. Protože prostě jako za takových podmínek to může být jenom seřazený za sebou, že? Prostě k tomu stejně dostaneš jako ve stejnou dobu. Zní jak půjmula. Aha. Čitelné to není, okay. Jasnačka, Franky, děkuju ti za tvůj podporu, šéfe, děkuju ti za to, že dneska přišel, vážím si toho šefiku a pozdravuj doma a užívejte. Jo, dobře. Tam to nevím. Nebo nějaká abilita jako na instantní provalení toho štítu, nebo nějaký kombo, že tady jako nebudeš hodinu trávit na hovně úplně. Protože... Proč mi prostě jenom nedát obrovský HP? Jako... Já nevím, vole, prostě no. Jo, kdybys tady měl nějakou abilitu, jo, prostě, že s tím štítem můžeš něco udělat. Ale prostě ty do toho jenom řežeš, vole, čurák. Jo, máš abilitu na to zmizení, abys ho mohl mlátit dozad, okej, okay. Jo. A oh, super ty píčo, super, ale nemáš na ní co? Nemáš na ní kurva manu, vole. Tak ty píčo, vole, když každý vole, 1,5 tý enemák tady v této lokaci je zasran se štítem, na každýho bys potřeboval tak 3-4 tyhle ty vole, abych mu šel dozad. Tak vlastně po 1,5 enemákovi nemám manu na to, abych ho dával asi tak, jak je intended. Jakoby. Já nevím. No. Jasně, ale já potřebuji jakoby všechno. Protože ta hra jakoby nemá ten základ, vole. Jo, nemáš teda, vole. Nemá... To je stejný problém jako Lies of P při releaseu. A našli to řešení v tom, že se na to vysrali a některý takovýhle ability, jako je tohle, prostě dali jako base, aby, aniž by to bylo talentový.
a vyměnili to místo toho něco jiného, protože to je to, co té hře chybí. Jo? Té hře chybí to, že ty máš roll místo sidestepu, tímž neudržíš, vole, combat, nebo neudržíš combo, jakoby, jo, na to máš talent, vole. Natáme to talent, vole, do toho potřebuješ tady talent, vole. Víš co, ty potřebuješ jakoby hrozně všechny talenty, jo, aby se jakoby si to vytvořil jako hratelný. To je divný. Jo, prostě v Lies of P, vole, to jsme úplně stejnou situaci. A dospěli do toho, že prostě za dva peče to dali jako base skilly. Jednoduše. Jo, můžeš se... Ty pičo, vole! Dvě hodiny, než stačne, že jebat, kámo, po všem tady. Mátím do zad a regulárně ho mátím dopředu ze štítu, viděl jsi to? Jak je to prostě ty píčo, já už nemůžu tohle, já tohle nezvládnu úplně. Jo, a co teď? Zabiješ dva enemáky? OK, já jdu resnout, protože nemám manu, vole. Do píči. Prostě vaj. Ta mana je tam úplně jako zbytečný stat, ta tam vůbec nemá být, ty vole. To je úplně pro mě mimo, úplně nepochopitelný, proč tady je, ty vole. Jdu na bose, vole. Očividně, obviously. Můžeš se kamerou otočit tak, aby mu byly vidět ty pracky do píči, čum na to, ty vole. Yeah.
jsem nevěřil, jako, že to řeknu, ty vole, ale ta kamera je... Ta kamera je fakt na úrovni Lords of the Fallen, ty vole. V těch boss fightech je to něco neuvěřitelného hroznýho. To je prostě fakt na úrovni Lords of the Fallen. Vůbec to netrackuje, vole. Ty jsi úplně v prdeli, vidíš to prostě někde úplně do hajzlu, ty vole. Prostě čemu někde prostě nevím, někam jinam, vole, než prostě... Se líbí, že se napiješ asi 4 hodiny, ale... Ty to nevidíš, vole, prostě ty nemáš možnost vidět. Ta kamera se nejde otočí, vole. Ta kamera je jako... Já se bojím, že to ale já dělám špatně, že bude lepší jet úplně bez ní, vole, bez targetu. Že to je fakt jako, bude ve finále stejný jako v God of War. Že se na to prostě vysrat, vole, a ten target nepoužívat.
Dostal jsem to, co jsem potřeboval. Dočti snižuje cooldown na spely. Ale na co mi to bude? Když máš, vole, po 2 minutách fightu no mana. Je to, ty vole, useless? Psst. Vůbec nedává smysl, vole. Znám jenom kvůli tomu, že to má vyšší defense. No. Je pravda, že u Lords of the Fallen byl větší problém jako s targetováním, než se samotnou kamerou, která by se tam točila na hovno. Tady prostě ta kamera vůbec nestíhá to, co ty animáci dělají, a to, jak jsou velcí. Že jakoby záběr té kamery ti nepokryje toho animáka prostě ani. Protože ty jakoby... Ty nestojíš, jakoby když stojíš vedle něj, když tohle bude animák, tak ty nestojíš vedle něj. Že si takhle stoupneš vedle něj, ale čumíš na něj. Ta kamera tě na něj neutočí, ty stojíš takhle. I když ho máš v targetu, to je prostě hrozně jako nemocný, ty vole. Hezky, vole. Ale jako, já bych jako neřekl, že to je jako špatný ta hra, to vůbec ne. Bych řekl jako spíše jako velice nadprůměrná, ale... Ale chtělo by to jako malinkatý finishing touches. Malinkatý finishing touches, prostě. Který by z toho udělali jako... Fanfárez Bambánec, vole. To byl ten, massively increase, vole, HP. Ne, asi to nebylo všechno, co jsi myslel. Pičo. Ale jak se ke mně portnul? Já nevidím nic, kámo, nevím, co se děje kolem mě. By the way. Hmm.
kamera, vole. Sorry. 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 Musím opakovat. Ale kamera je zase nejtrash. Ale jako neuvěřitelný, ty vole. Já jsem myslel, že to nejde víc posrat, vole, než Lord of the Fallen, ale ono to jde. Jiným stylem, ale jde. Jde tu kameru domrdatý ještě víc, ty vole. Hovno, to je hovno, to je hovno nad hovno. Nejenom, že nic nevidíš, vole. Ale kdyby jsi náhodou chtěl, tak ani neuděláš, vole. Ty píčo, který mamrt tohle testoval a uznal, že to je dobrý, vole. Tady regulérně prostě půlku času. Tu míš úplně do hajzlu, vole. Já dostala damage, vole. No, tolik k tomu teda jako, že jsem ve vzduchu, vole. Tohle testovalo, vole. Jako, fakt, ty pičo. OK. Dobře, no. Tak jo. Tady bude taky 6000 zároveň, nebo jak to bude, vole. A kurva, Atlas Fallen. Easy. Ty to uteď všechno se roviny, tak běž dopíš. Protože jsem žena žena. To mi dá, nekonečnou manu. Jestli jo, tak bude to stále za to. Mi to nepřijde. Mně jediný, co přijdeš, jako, nebo jediný, je těch více věcí, ale třeba na těch boss fightech, že... A teď mě třeba jakoby řekněte svůj názor, jo, vy už z toho, co jste hráli, co už máte jako na to. Přijde vám, že jako když zabijete toho bose nebo toho těžkého enemáka, tak to není rewarding vůbec. Jak dostaneš jako 1000. spirit, jo, anebo prostě dostaneš materiál, vole, na to, že vole, otevřeš nějakou díru, jde do prdele. Jo, že mi to přijde jako nedostatečně rewarding, že nedostaneš fakt nějaký item nebo něco, co prostě by ti jako...
kdyby si prostě řekl, jako... Jako, ty vole, super, teď se mi jako neuvěřitelně vyplatilo jako ho zrichtovat, víš, jako. You again! You've missed the young guy!